Takže čau, dneska je to bungee jumping. Bude to bungee jumping do postele. Jo, takže já jsem LPS Sagi 1. A já LPS Sagi. Hraju vždycky jako hlavní postavu Dogu. A já hraju tu SHC. Tak jo, takže čau. Počkejte. Takže já tam dojdu a doufám, že se vám video bude líbit. Jo. OK, tak ona, Sovka, Sogi, skáče jako první. Můžu? Ano. Tak to bylo hustý. Teďko já. Takže teď bude skákat teda Sagi. OK, takže doufám, že se vám tohleto bláznivý video líbilo a bylo to úplně krátký, takže fakt bylo krátěloučký a uděláme taky jiný, ale ne skokem už, a bylo bláznivý, takže čau. Ahoj.